Vítám vás a zdravím u nového formátu videa proti proudu. A dneska musím jak jinak než začít věcí, která je docela aktuální a je to tady to sdělení na Facebooku, které přišlo od redakce Skore a čeká nás nemilá zpráva. Časopis nám zdraží. Česku bude stát 26 korun více, ve 225 ze 199 a na Slovensku bude znovu platit 12,5 euro. No a jak tady píše někdo z redakce, dohnalo nás zdražování a čachry vlády s DPHčkem, ač nás těší, že máme podle zákonodárců přidanou, Vyšší přidanou hodnotu, to zase ano. Ano, skoro po 20 letech, no vážně, vůbec poprvé se cenovka 199. objevila ve skore číslo 116, které vyšlo v říjnu roku 2003, zdražuje. Vlastně malý zázrak, že se to nestalo dávno. Tady musím říct na, na rovinu. Skorečáci, vy jste už kukolikátá jiná redakce, předtím tam byl nějaký týpek, který byl skvělej, za tři měsíce byl pryč tak jako, sorry, ale vy jste to skoro vosekali. Myslím, že za svý vzali různý přidaný, takzvaná přidaná hodnota toho časopisu, z níž až největší prohráče byly přidané plné hry, takzvané fůlky. Bejvávali jich tam pět, nejdřív bakelitové krabičce, pak tak, takzvané papírové pošetce, možná, že už si to někdo z vás asi těžko pamatuje, protože už jste kolikátá redakce, a dělají to ty redakce před váma, tak vám jenom připomenu, že to vosekání těch her, že tvrdili, že to tvoří polovinu až celých nákladů ty hry, že jsou velmi drahé a lidi je nechtějí ve skóre, takzvaně se bez nich obejdou, že jo, asi, asi nevíte, jaká je míra piráctví, sorry, ale já se bez ně setkávám, protože nedávno jsem ještě dost času hrával ETS spiráty Piráty i v české hře ETS 2, jo, běžně lidi stahují a říkají tomu stahují originální plnou hru, víme z čeho, že jo. Místo, aby si koupili ve slevě, na Steam. Takhle to je smutný. A takhle smutně nám tady sice ještě dá pokračujete, že se osekávali zdroje redakce, to myslíte o něj hry, plagát nebo něco takového. Prostě přidaný hodnoty, jo, ani, ani promiňte, ale je levnější to předplatný, ale tam není co si vybrat v tom předplatným. Ale to už je věc jiná. Já se tady chci bavit o časopisu ještě chvilku, jo, že se osaká méně důležité pracovní pozice, kterou na svých redaktorů musí jít No, my se osakávají i ty šef-redaktoři odcházeli, přicházeli jak na běžícím pásu. Jo, a... takhle smutně to dopadá. Tak já bych vám chtěl jenom říct a lidem říct, zvažte, jestli to skore koupíte, protože je to už dost. Nemá absolutně žádnou přidanou hodnotu. Lepší je si koupit na Steamu opravdu ve slevě hru a na časopis se takhle dá v trafice podívat a tak smutně si říct takhle, jo, to bývaly časy. To bývaly časy. Já, byly časy, že jsem kupoval i dvě skóre, někdy i více těch kusů časopisů, protože tam byla výborná hra a rozdál jsem to třeba se i známým, jo? Nebo, nebo, třeba mý děti to prostě hrávali, každý jim, jo? to chtěl. Tak prostě takováhle byla situace. Máte sice dobrou stranu, že konečně se rozkáte digitální verze. Jo? Doufám, že to nebude jako... Myslím, že ta digitální verze je nějak spouplatněná u vaší konkurence. No kterou vám pošťačka nepřeloží do schránky vejpů. No nevím, kdo by úplně to skórečko přeložil, protože je sice takhle velký, tohle minulý, jo, je to zkrátka. Nejlepší přiznání je, že, že, napíšete někdo v komentáři, že ty novinky jsou, jsou, prostě měsíc starý a vy tam napíšete, že jenom jsou na čtyři stránky. Tak ještě bych vám chtěl připomenout jednu věc, která v těch časopisech je. Jo ve všech časopisech. A je to reklama. Reklama tvoří obrovský příjmy, ty redakce, kterou prostě vy nějak ignorujete. A ty vám neřeknete, že jsou tou i za reklamu, jak to je. Protože tohle to jsou takové interní záležitosti, že jo, o těch se nemluví. Proč to nadspat lidem? Prostě řekne jim, B, musíme zdražit, všechno se zdražuje, rohlíky zdražují, maso zdražuje. Jo, já, já, bych chtěl vám jenom říct, že jako abyste si na, třeba i lidi uvědomili, že my musíme ty prachy vydělávat, jo? nemůžeme je takhle rozhazovat prostě nějakému týpkovi, který řekne, jo, teďka prostě půjdeme do toho, zdražíme, protože nám, nám, samozřejmě klesly nějaký prodeje, jakože věřím, že ty prodeje stojí za houby, jo? Jestli situace je prostě zlá, je taková, jaká je, tak prostě takhle, no. Zítra 8. 9. 2013 na stánkách uvidíme, protože nejsem předplatitel, já tomu nějak neholduju, já jsem prostě takový ten staromilec, co si dojdu pro to skorečko a nebo konkurenční level koupit, ale obsahově už mě odrazujete. Jo. Děkuju, děkuju moc všem za pochopení a zvažte, jestli ten časopis má cenu kupovat, jestli za to nemá cenu si koupit něco jiného, po případě, jestli za těch 225 Kč si dá parání oběd. Jako. Tak jim si fakt pochutnáte. No, nyní už to pár piv. Ještě jsem chtěl říct, samozřejmě někdo třeba se vozve, říkne, jo, je to pár piv, jo, já je rád podpořím. Já je taky rád podpořil, ale říkám, když to mělo nějakou hodnotu, ale a když se s lidma takhle úplně jako řeknu slušně, nevyběhávalo, jo, kdy se nesvalovali na, na zdražování a čachy vlády, jo, Všichni, všichni máme všechno zdražený. Jako my, my taky chodíme do obchodů, jestli si myslíte, že, že prostě lidi dostávají ty peníze někde u linky, někde ve Škodovce, prostě zadarmo, jo, tak to není pravda, jo, lidi musí makat, jo. Tak jako vy makáte v redakci, já si vážím redaktorský práce, vy musíte makat, tak jiní lidi taky makají, jo, možná, že makají tak, že, že, byste, že byste se tam ani jako nechytali, jo. Tak si to jenom trošku uvědomte, že taky Taky se má se tak jako nevy, nevyčurává, jo. A nelže se hlavně lidem, jo, protože to, jakmile tady vzpomenete zákonodáce politikají, tak to Jsme jsme běžný, že slyšíme leda, co, jo. Ale buďme realisti, buďme realisti, má to tak jinou, zdražila se, zdražila se i reklama, reklamy je tam pořád dost, kdyby to bylo bez reklamy, řeknu, ani popel, je to osekaný bez reklamy, o, bude, to, bude, to, bude tam samozřejmě o 10 stránek míň, jo. Ale takhle to je, nejsou to jediný příjmy, co je to předplatný a lidi, ty, co kupují ten časopis, jo. A příjmy z reklam tvoří opravdu taky dost. A hry tam už žádný nemáte. No, minule jste ty hry tam pět jich dali, ale bylo to takový dost sporný vyzvednutí, jo. to už je to už je prostě na někdy jindy, zase u formátu proti proudu, takže naschle a čau a asi si budu vybírat, komu budu odpovídat, jo, na nějaký hejty a, a vles prdelky, jako odpovídat prostě nebudu, jo. takže čus, bambus a zítra PS, zítra se, rozhodněte, jestli to má cenu, těch 225 Kč. Potažmo na Slovensku 12,5 euro, to je jako docela pálka. Čau.